Zkušený kapitán vypočítal úpravy, vyzkoušené a osvědčené vybavení. Jak by se mohla rybářská loď zmizet za méně než 4 minuty, když posádka přežila tolik sezón? V roce 1981 byla v Texasu postavena rybářská loď Kompasová růže. Loď byla dlouhá 25 metrů, široká 8 metrů, hluboká 3,8 metru a měla 3 sklady na úlovek. V té době mohla přepravovat až 95 krabích klecí ve 3 vrstvách na palubě. Každá vážila něco přes 300 kg. V roce 1985 loď koupil nový majitel jménem David Wilson a přejmenoval ji na Destination. Wilson v roce 1992 posílá loď Destination do Seattlu na úpravy. Dělníci loď rozříznou, vloží prefabrikovanou část trupu s novými sklady a zvýší kormidelnu o metr. Tyto úpravy zvětšují délku lodi Destination na 30 metrů a šířku na 9,8 metru. V říjnu 1992 si Wilson ještě před dokončením úprav najme lodního architekta k výpočtu stability a zatížení. Stavební plány pro tyto úpravy nejsou, proto architekti vytvoří vlastní výkresy lodi pro výpočet stability a správu. Ohledně hmotnosti klecí spoléhají na kapitána a spolumajitele lodi Destination Jeffa Hathawaye. V říjnu 1993 architekt vytvoří stabilitní knížku s pokyny, jak udržet loď stabilní, kolik nákladu a kam umístit rybářské klece, palivo a vodu. Ukazuje, že Destination může přepravovat až 249 klecí, z nichž každá váží 317 kg. V květnu 2011 pokračuje instalace nové ocelové hruškové přídě na přídi. Zvýšení hrazení chrání před rozbouřeným mořem a zvyšuje hmotnost o více než 1,5 tuny. David Wilson si najímá lodního architekta k návrhu bulbozní, přídě pod čarou ponoru pro snížení odporu vody a nové posouzení stability plavidla. Architekt přepočítává stabilitu podle brožur o trimu a stabilitě z roku 1993. V lednu 2013 posílá své posouzení. Bulbózní příď má zanedbatelný vliv a nevydává aktualizovanou brožuru o stabilitě plavidla. Opět promarněná šance odhalit rostoucí problém. Mezi lety 2016 a 2000 David Wilson koupí 125 nových krabích pastí. Pasti váží 326 kg a s vybavením téměř 400 kg, což je o téměř 80 kg více, než uváděly původní výpočty v příručce o vyvážení a stabilitě. 2. února 2017 vedoucí flotily Trident Seafoods na ostrově svatého Pavla sdělí Wilsonovi, že mají málo návnady a Destination by měl přivést více. Wilson tuto informaci předává kapitánu Hathawayovi prostřednictvím textové zprávy. Dne 4. února dorazí Destination po 27 dnech lovu tresky do Sandpointu na Aljašce. Posádka je unavená, pohmožděná a vyčerpaná po vyčerpávajících směnách, které v průměru trvaly 20 hodin práce a 4 hodiny odpočinku téměř celý měsíc. Americké zákony nevyžadují, aby rybářské lodě dodržovaly pracovní a odpočinkové doby platné pro jiné lodě. A není neobvyklé, že člen posádky pracuje 2 dny v kuse, aby splnil kvótu před uzavřením sezóny. V Sandpointu posádka rychle připravuje loď na lov kraba opilio nebo sněžného kraba, vyměňuje vybavení na tresku a nakládá krabí klece. Kapitán Hathaway a David Wilson plánují zastávku v King Cove a Dutch Harbor pro naložení návnady a opravu úniku ve výfuku. 5. února na čerpací stanici Trident Fuel Dock v Sandpointu nakládají na Destination 57 644 litrů nafty, 3 sudy motorového a 1 sud hydraulického oleje. Za 3 dny Destination vyráží do King Cove. Po 9hodinové plavbě dorazí Hathaway s posádkou do King Cove, kde u Peter Pan Seafoods nakládají necelé 1,4 tuny sardinek jako návnadu.
Inspektor z aljašského ministerstva ryb a zvěře kontroluje plavidlo a vydává osvědčení o inspekci korýšů, ve kterém je uvedeno celkem 2 z krabích klecí. Hathawayovi připomíná, aby nahlásil pobřežní stráži 24-hodinové okno odjezdu, jak vyžadují předpisy Aljašky. Kancelář pobřežní stráže hovor přijímá a nabízí kapitánu Hathawayovi a nabízí dobrovolnou kontrolu stability a bezpečnosti. Jde o 15-minutovou bezpečnostní kontrolu, která ověřuje, že počet klecí na palubě nepřevyšuje povolený v příručce se stabilizačními pokyny. Není to povinná kontrola a Hathaway ji odmítá s tím, že tuto kontrolu měl už v minulé sezóně a že má na palubě dokonce méně klecí. Ve 22:00 Destination opouští King Cove a jede do Dutch Harbor. 9. února v 18:30 kapitán lodi April Lane zahlédne Destination, vplouvající do Dutch Harbor. Kvůli varování Národní meteorologické služby před námrazou má obavy o naložení lodi. Říká jednomu z palubních dělníků, aby na svůj telefon natočil video. Národní meteorologická služba vydává 2krát denně předpovědi pro Beringovo moře a Aleutské ostrovy. Varování před námrazou pokrývají 48 až 72 hodin. Namrzající vodní tříšť je mořská voda, která na studených površích lodí zamrzá a vytváří těžkou ledovou vrstvu. Mnoho kapitánů slyší varování a raději počká na lepší podmínky, než vyplují. Hathaway nečeká. Nebezpečí pro posádku s krabími klecemi je v tom, že se na drátěném pletivu a ve vrstvách klecí hromadí námraza. Destination obvykle převáží 200 klecí v 5 vrstvách. Uprostřed paluby nechávají mezeru, kterou využívají jako tunel k poklopům rybích nádrží. 1, 2 a 3. Nádrže číslo 1 a 2 jsou plné mořské vody a uzavřené. Nádrž číslo 3 je prázdná a poklop, otevřený, by byl umožněn přístup do strojovny kormidla, což vyžaduje kniha stability při odjezdu. Při ztrátě řízení v úzkých prostorech musí mít možnost rychlého přístupu do strojovny kormidla. Destination kotví u chladírny Klosterbor kvůli nakládce olihňové návnady. Člen posádky z rybářské lodi Ocean Rover spatří na lodi Destination velké množství krabích klecí a pořídí několik fotografií. Mezi 18:30 a 19:00 posádka lodi naloží 4 palety olihňové návnady, což zvýší hmotnost o 3 tuny. Mrazák na návnadu na lodi Destination pojme jen 2,7 tuny a už mají 1,4 tuny sardinkové návnady. Posádka zbytek naloží na krabí klece uprostřed lodi, což je další rozhodnutí ovlivněné časovým tlakem. V 19:00 Destination vyplouvá k Trident Seafoods. Kapitán Hathaway opouští loď, aby vyzvedl těsnění na opravu netěsnicího výfuku hlavního motoru. Když je loď u Trident Seafoods, navštíví ji 2 bývalí členové posádky Destination. Strojník z lodi Destination hovoří o netěsnící ucpávce mezi lodní hřídelí a oceánem. Toho trápilo celou trestčí sezónu a nutilo ho každých pár hodin odčerpávat vodu ze strojovny. Poté Hathaway skupině koupí večeři. Bývalí členové si všímají, že posádka lodi Destination vypadá po 24-hodinových směnách vyčerpaně. Ve 23:00 opouštějí restauraci a vracejí se na své vlastní lodě. Destination odplouvá z Dutch Harbor do St. Paul, kde uskladní přebytečnou návnadu před cestou na západ na loviště. Během noční plavby se posádka střídá na hlídce v kormidelně po 1 až 2 hodinách. Při plavbě z Dutch Harbor do St. Paul Hathaway opakovaně volá kapitánovi Aleutian Lady přes satelitní telefon. Aleutian Lady je rybářská loď ve stejné družstvu jako Destination. Spolupracují a sdílejí zdroje. Kapitán Hathaway nestíhá krabí sezónu kvůli prodloužení lovu tresky. Kapitán lodi Aleutian Lady říká, že krabí sezóna je pomalá a Hathaway už ztratil dny kvůli návnadě. Tlak na Hathaway roste. Ve 13:30 Hathaway volá manažerovi flotily Trident Seafoods v St. Paulu, aby oznámil, že přiveze 5 nebo 6 palet návnady k uskladnění.
Destinacion je 14 hodin od ostrova svatého Jiří. Do St. Paulu dorazí v sobotu 11. nebo v neděli 12. AIS lodi, automatický identifikační systém, ukazuje plavidlo na kurzu 325 stupňů k ostrovu St. Paul rychlostí asi 8 uzlů po odplutí z Dutch Harbor. AIS je sledovací systém, který vysílá identitu, polohu, kurz, rychlost lodi a další údaje plavidlům, pobřežním stanicím a satelitům. Ve 2 oddělených případech záznam z AIS ukazuje, že loď zpomalila, jednou asi na 10 minut a po druhé asi na 60 minut, když změní kurz na 0,43 stupňů a zpomalí na 0,4 uzlu. Severně od ostrova svatý Jiří míří stejným směrem další krabářská loď Polar Ice, jen 17 námořních mil daleko. Bojují s větrem 35 uzlů a 5metrovými vlnami, 4krát zastavují, aby posádka nylonovými palicemi rozbíjela led na palubě. Každé odsekávání ledu trvá asi 5 hodin a na palubě nemají žádné krabí klece. Destinacion je má. Po 4:57 dne 11. února vydává Národní meteorologická služba oblastní předpověď. Vydávají varování pro malá plavidla před větrem ze severovýchodu a mrznoucí vodní tříští po celý víkend, což jsou podmínky, které mohou být nebezpečné pro malá plavidla. V 5 hodin Destination míjí jihozápad ostrova svatý Jiří a schovává se za ostrovem před větrem. Pluje asi 2,5 míle od západního pobřeží. Využívá ochranu ostrova a zvyšuje rychlost na 9 uzlů. Rybářská loď Clipper Surprise se schovává před mrznoucí vodní tříští na závětrné chráněné straně ostrova. Kapitán na svém AIS vidí v zátoce zapadní další plavidla se stejným nápadem. Čekají na konec bouře. Destination nečeká. V 5:55 Destination míjí Dulnoy Point, SZ cíp ostrova svatý Jiří. Vody u Dulnoy Point jsou známé drsnými mořskými podmínkami a silným větrem. Příliv přichází z jihu, zatímco vítr vane ze severovýchodu opačným směrem, což způsobuje, že se lámou ostré vlny, když se tyto 2 protichůdné síly střetávají. V 6:10 po překonání Dulnoy Point už Destination není chráněna závětrnou stranou ostrova svatý Jiří. Vítr zachytí zmrzlé krabí klece jako plachtu a loď se nakloní nebo nahne doleva. Aby tomu zabránil, představuji si, že kormidelník otočí Destination doprava proti větru a vlnám. Ale v 6:12 po dokončení otočky protivítr donutí loď ztratit rychlost a zpomalí ji na 0,9 uzlu. Proud pod lodí teče zezadu rychlostí 0,8 uzlu, což ruší účinek vody na kormidlo. Destinacion ztrácí ovladatelnost a příď se stáčí přes vítr, dokud se loď v 6:13 úplně neotočí. Vlny se přelévají přes palubu, ale všechny odtokové otvory jsou zablokované ledem. Otevřený poklop do 3. nákladového prostoru způsobuje zaplavování lodi. Přetížené klece na kraby, návnada uložená vysoko na palubě, těžký led se hromadí a loď s vysokým těžištěm ztrácí stabilitu. Loď se za pár minut převrátí a potopí. Když studená mořská voda zaplaví obytné prostory lodi, posádka pravděpodobně nestihne obléct záchranné obleky. Ledová voda může způsobit smrt šokem během 3 minut, pokud se neutopíte dřív. Bez záchranného obleku či člunu má posádka téměř nulovou šanci na přežití. V 6:13 nouzový maják lodi Destination vysílá tísňovou zprávu. Velitelské centrum pobřežní stráže 17. okrsku, které se nachází v Juneau na Aljašce, přijímá nouzový signál EPERB. V 6:14 plavidlo mizí z radarové obrazovky. Ani pobřežní stráž, ani žádné jiné plavidlo operující v oblasti neslyší, ani nepřijímá žádné nouzové volání Mayday od lodi Destination. Velitelské centrum pobřežní stráže se pokouší zavolat plavidlo, ale nedostává žádnou odpověď. V 6:44 koordinátor pobřežní stráže zahajuje rozsáhlou pátrací a záchrannou operaci. Vrtulník MH60 z Cold Bay čeká na vzlet kvůli druhému vrtulníku.
Vrtulník z Cold Bay nemůže kvůli rozlehlým vodám odstartovat, dokud vrtulník z Kodiaku není do 2 hodin od něj. Je to bezpečnostní opatření pro posádku pro případ nouzového přistání do ledové vody. V 7:45 vzlétá z letecké základny pobřežní stráže Kodiak letoun HC-130. Základna leží 495 mil od poslední známé pozice lodi Destination. V 8:09 se z Kodiaku pokouší vzlétnout vrtulník pobřežní stráže MH-60, aby sloužil jako doprovod pro MH-60 z Cold Bay. Při pojíždění vrtulníku se v vsacích otvorech motoru tvoří led. Pilot se proto musí vrátit do hangáru k odmrazení otvorů. Za 30 minut je vrtulník v Kodiaku ve vzduchu, na místo nejdřív dorazí blízké rybářské lodě. V 9:30 posádka lodi Silver Spray nachází trosky a ropnou skvrnu 3,9 námořní míle od poslední známé pozice AS lodi Destination. Bering Rose dorazí o 20 minut později a hlásí, že plavidlo nenašel. V 10:13 po 2,5 hodinách přeletí letoun pobřežní stráže HC-1-130 nad ostrovem svatého Jiří. Krátce na to přilétá vrtulník MH-60 z Cold Bay. V 11:40 posádka Silver Spray vyloví z vody záchranný kruh rybářské lodi Destination. Vrtulník MH-60 dorazí k poslední známé pozici lodi Destination a najde epirb méně než půl námořní míle od ostrova svatého Jiří. Vrtulník navede loď Silver Spray. Ve 12:25 posádka Silver Spray vyloví epirb. Dne 14. února po více než 3 dnech pátrání na ploše 4972 čtverečních námořních mil pobřežní stráž ukončí pátrání. Nikdo nepřežil. Loď Národního úřadu pro oceán a atmosféru 8. července 2017 zkoumá oblast u poslední známé pozice lodi Destination bočním sonarem. Cíl odpovídající popisu lodi Destination byl nalezen na levoboku směřující jihozápadně v hloubce 78 metrů asi 6 námořních mil severně od Delnoy Point. Pobřežní stráž používá podvodní robot k prozkoumání. Potvrzují, že cílem je rybářská loď Destination. Silné proudy jim znemožňují přiblížit podvodního robota k trupu, ale zvládnou vyzvednout krabí klec. Klec váží 399 kg, včetně vybavení uloženého uvnitř. To je o 82 kg více, než uváděly výpočty stability. Destination s 200 krabími klecemi, téměř 2 tunami návnady a rychle přibývajícím ledem vydržela jen 4 minuty od prvních potíží, než zmizel její signál. Sledujte video pro další katastrofy.